co si to tady hrajete? Na rodinu? Jak to tady asi vypadá? Co si asi tak kam strkáte? Já jsem jenom chtěla, aby se vrátil ten starý život s ním. A teď nevím kudy. My jsme dvojka. Věčná láska, porozumění, mazlení, vášnivý sex, nic? To bych do jedné věty rozhodně nedával. If you want